Kolik je v Bradavicích studentů? Když si tuto otázku zadáte do internetového vyhledávače, dostanete na to hned několik odpovědí. Některé zdroje uvádějí, že do školy Čar a kouzel chodí zhruba 1000 studentů. Tento počet je ale hned v dalším odkaze zpochybněn a mluví se v něm o zhruba polovičním počtu. Ať už se k tomu i sama autorka vyjadřovala jakkoliv, zkrátka dodnes není úplně jasné, kolik studentů Bradavice mají, i proto, že je příběh v této informaci zkrátka nepříliš konzistentní. Co ale můžeme do jisté míry spočítat přesně, je počet Harryho spolužáků. Tím samozřejmě myslíme všechny, kdo byli zařazeni společně s ním do kolejí a chodili do stejného ročníku jako on, ať už byli v kterékoliv koleji. A právě na to, kolik a jakých měl Harry Potter spolužáků, se podíváme v tomto videu. Na úvod musíme ještě vyjasnit, z čeho čerpám tyto informace. Samozřejmě nám skvěle poslouží celá série Harryho Pottera, kde je většina jmén, která ve videu zazní, zmíněna hned několikrát a můžeme s jistotou tvrdit, že jde skutečně o Harryho spolužáky z ročníku a také o nich máme častokrát mnoho doprovodných informací. Skvělým zdrojem pro toto video je ale především hned první kniha Harry Potter a kámen mudrců. Ta totiž obsahuje obřad zařazování, při kterém zazní hned několik jmén, které později už v podstatě neuslyšíme. Ale nemůžeme rozporovat, že když byli společně s Harrym přijati do školy ve stejný den, že jsou jeho spolužáky. Samozřejmě čerpám i ze zdrojů na Harry Potter Wiki, Pottermore, Wiki Fandom a podobně. No a jako poslední zdroj nám poslouží speciál televize BBC nazvaný Harry Potter and Me. Tento rozhovor s J.K. Rowlingovou, vydaný 28. prosince 2001, totiž obsahuje i záběry na poznámky autorky, kde můžeme právě objevit její seznam bradavických studentů a Harryho spolužáků. Od něj se vlastně můžeme odpíchnout, i když nebyl úplně kompletní. J.K. Rowlingová plánovala, že celkově nastoupí společně s Harrym dalších 39 studentů, tedy že celý ročník navštěvuje 40 dětí, rozdělených rovnoměrně do 4 kolejí. Z čehož logicky vychází 10 studentů na jednu kolej. V příběhu je však z Harryho spolužáků podstatně zmíněno jen 8 studentů Nebelvíru, 6 z Mrzimoru, 4 z Havraspáru a 8 ze Zmiozelu. Další jména musíme rozstřídit právě podle doprovodných zdrojů, které jsem zmínil. Prvé se tedy podívejme na jména studentů z Harryho ročníku, kteří jsou v příběhu zmíněni buď opakovaně, nebo alespoň v určité jeho fázi hrají nějakou významnější úlohu. Také ve většině případů nebudu nějak zvlášť popisovat jejich úlohu v příběhu, na 90% budete všechny znát dobře i z filmového zpracování, a tohle video zkrátka není o tom, abych vám tady popisoval příběhy jednotlivých postav, ale hlavním cílem je udělat výčet studentů, kteří chodí společně s Harrym do ročníku. Nebelvír. Harry Potter, Hermiona Grangerová, Ronald Weasley. Tady asi není třeba nic dodávat, že? Neville Longbottom, zprvu nemotorný zapomnětlivý chlapec, který ale především v době Brumbálovy armády vyroste ve schopného kouzelníka a nakonec se hraje důležitou úlohu ke zničení Voldemorta. Dean Thomas, chlapec, který vyrůstal v mudlovském světě a fandí fotbalovému West Hamu. Seamus Finnegan, jeho zálibu ve výbuších si z filmu velmi dobře pamatujeme. Levandule Brownová, Parvati Patilová. Dvě kamarádky, které si velmi oblíbily Sibylu Trelawneyovou a její hodiny jasnovědectví. Ano, ale Levandule si na chvilku velmi oblíbila i Ronalda Weasleyho. Mrzimor. Justin Finch Fletchley, chlapec pocházející z mudlovské rodiny, což způsobilo, že se během druhého ročníku bál Harryho, který byl nazýván Zmiozelovým dědicem. Později se však s Potterem stali dobří přátelé a Justin byl členem Brumbálovy armády. Ernest McMillan. Právě Ernie podezříval Harryho z toho, že je Zmiozelův dědic, za to se mu později omluvil a spřátelili se. Zachariáš Smith. No, to je ten otravný nepříjemný kluk z Brumbálovy armády a hráč fanfrpálu. Hannah Abbottová. Na zařazování byla hned první, kdo si šel sednout na stoličku s moudrým kloboukem, byla dobrá studentka, později se stala prefektkou koleje. Susan Bonesová. Její teta pracovala na ministerstvu a byla přítomna Harryho disciplinárnímu řízení, s čímž se Susan svěřila. Lína. U této postavy neznáme její příjmení, nicméně podle zdrojů v popisku patří do Mrzimoru a tuhle postavu si možná nemusíte pamatovat, byť se na chvíli objevila i ve filmu a v knize je přímo popsána jedna scéna s ní. Konkrétně jde o 6. díl Harry Potter a princ dvojí krve.
Právě ona totiž doprovázela Katie Billovou, když se jí do rukou dostal zajímavý balíček na toaletách u Tří košťat. Lína ale nepoznala, že její kamarádka je pod vlivem klidby Imperius a že balíček doručuje právě na základě jejího působení. V něm byl prokletý náhrdelník a jelikož se ho Katie nepatrně dotkla, způsobilo jí to obrovskou bolest a na dlouhou dobu skončila v nemocnici svatého Munga a nic si o celé události nepamatovala. Tohle je ale také jediný moment, kdy se objeví její kamarádka Lína, kterou počítáme do tohoto seznamu mrzimorů. Havraspár, Terry Booth, Michael Corner, Anthony Goldstein. Všechny tři Harry pořádně zaregistruje až v momentě, kdy dorazí na schůzku k prasečí hlavě, kde se začíná formovat Brumbálova armáda. Nejvíce si zapamatuje asi Michaela, protože ten je v tu dobu přítelem Ginny Weasleyové. Padma Patilová, sestra Parvati, se kterou šel Ron na ples v průběhu turnaje Tří kouzelníků, ale moc si to s ním neužila. Zmiozel, Draco Malfoy, Gregory Goyle, Vincent Krabbe. Úhlavní nepřátelé Harryho Pottera, dalo by se říct, tedy samozřejmě po Lordu Voldemortovi a Severusi Snapeovi. S touto trojicí zažije Harry, Ron a Hermiona několik nepříjemných situací, včetně té, kdy Krabbe vyvolá zložár a později kvůli němu zemře v komnatě nejvyšší potřeby. Zabíny Blaise. Nejvíce si ho můžeme pamatovat z 6. dílu a Křiklanových večírků, kde se také dozvíme, že jeho matka je velmi bohatá, jelikož jejich 7 záhadně zesnulých manželů zanechalo krásné jmění. Theodor Nott. Syn jednoho ze smrtijedů, který byl součástí pokusu o ukradení věžby a také jeho syn nebyl nadšený, že byl Harrym mezi smrtijedy jmenován. Millicent Balstroudová. S ní soupeřila Hermiona v soubojnickém klubu ve 2. díle a domnívala se, že tím získala vlas do mnoholičného lektvaru. Jak se později ukázalo, šlo o chlup kočky z miozelské studentky. Pansy Parkinsonová. Velmi nepříjemná studentka, tedy alespoň pro hlavní trojici. Řekl bych, že byla celou dobu zamilovaná do Draka Malfoje, ale nějak její snahy nevyšly. Daphne Greengrassová. Tato studentka je jen rychle zmíněna v rámci 5. dílu. Společně s ní plnila Hermiona Grangerová své praktické zkoušky z NKU, a že chodí do Zmiozelu se dá odhadnout až podle doprovodných informací a také podle toho, že podle oficiálních zdrojů je právě do Zmiozelu zařazena. Její sestra Astoria si později vzala Draka Malfoje, se kterým měla syna Scorpiuse. Tímto jménem vlastně končí náš oficiální výčet, který jsme mohli pozbírat během čtení 7 knih o Harrym Potterovi. Jak už jsem ale říkal, máme jeden další velmi věrohodný zdroj v podobě ceremoniálu z 1. dílu, kde si nově příchozí žáci nasazují na hlavu moudrý klobouk. V této scéně jsou zmíněni následující studenti. U některých dokonce ani není řečeno, kam byli zařazeni a jejich umístění do koleje vychází buď pouze z internetových zdrojů, které máte dole v popisku, anebo není uvedeno vůbec a v našem počítadle to budeme brát prostě jako neznámou kolej. Mandy Brackleharsová. Je zmíněna hned po zařazení Terryho Boota a také je řečeno, že rovněž patří do Havraspáru. V celém příběhu její jméno už ale nikdy nezazní. Morag McDougall. Vlastně si ani nejsem jistý, jestli tohle jméno je ženské nebo chlapecké, v českém překladu chlapecké. Byl zařazován hned po Nevillovi, který spáchal drobný trapas, když po zařazení do Nebelvíru ke stolu odešel i s moudrým kloboukem na hlavě a právě Moragovi ho měl předat. Není řečeno, do které koleje byl zařazen. Dál už vlastně zazní jen příjmení studentů bez nějakého kontextu. Tato jména, mimo ta, které jsme zmínili v seznamu výše, Harry slyší, když sám nervózně čeká na zařazení. Moon, Perksová, Sally N. U ani jednoho z nich nevíme, kam byli zařazeni. Nutno dodat, že v tomto výčtu zazní ještě jméno Notová, tedy tak je to v českém překladu, a já předpokládám, že jde vlastně o chybu. Jelikož v originále by se toto jméno psalo jako Not při ženě i muži, tak předpokládám, že tím je myšlen právě Theodor Not, který je představen v příběhu až o několik dílů později, což autoři české verze v tu dobu nemohli vědět a použili přechýlení pro ženskou postavu. Následně byl zařazen právě Harry Potter a po něm ještě 3 další žáci, Ronald Weasley, Zabíny Blaise a mezi nimi také Lisa Tarpinová, která byla zařazena do Havraspáru. Ta nám z této scény chyběla jako poslední. No a teď už se dostáváme k poslednímu zdroji, kterým je zmíněný rozhovor s autorkou Harry Potter and Me. Z jejich poznámek se dozvídáme ještě o těchto studentech, byť o nich vlastně nemáme žádné další informace. Jde o Tracy Davisovou, která měla být zařazena do Zmiozelu,
Megan Jonesovou, mrzimorskou žákyni, u které se navíc dočteme, že později měla být vedoucí lektvarového klubu, Wayna Hopkinse, dalšího mrzimorského studenta, a Li Sue, havraspárskou studentku, zřejmě čínského, korejského nebo japonského původu. Nejsem odborník na asijská jména, takže mě třeba někdo poučí v komentářích, ze které z těchto zemí by pravděpodobně mohly pocházet její předkové. No a jestli dobře počítám, ani tyto všechny informace nám nedají dohromady 40 studentů, kteří podle plánu autorky měli celkově být v Harryho ročníku. I tak si ale myslím, že tento výčet je poměrně bohatý a kdybych se ho teď sám nevytvořil, nikdy jsem ho takhle pokupě neviděl. Toť vlastně vše ze zmíněných zdrojů informací. Ještě dodám, že ve zdrojích, které máte také dole v popisku, najdeme ještě jméno Faye Dunbarová, která měla být ještě s jednou dívčinou, její kamarádkou, studentkou Nebelvíru v Harryho ročníku. Jelikož jde ale pouze o postavu z Harry Potter her, nebudeme ji do seznamu počítat. Pro jistotu jsem se ale rozhodl tohle jméno zmínit, aby byl vlastně výčet ze seznamu kompletní. Tedy vlastně doufám, že je to všechno. Je možné, že jsem prostě na někoho zapomněl, chyběl v některém ze zdrojů, které jsem používal, nebo se dá najít něco aktuálnějšího, kde by třeba byl někdo zmíněný. Pokud víte o někom, koho jsem tady vynechal, napište to dolů do komentářů. Je také nutno přiznat, že u některých postav, jako byla třeba Cho Changová, se stále spekuluje, do kterého ročníku chodila. Podle Wooda totiž měla být starší než Harry a tím pádem chodit do čtvrtého ročníku, když on byl ve třetím, jenže ve škole byla i v době, kdy Harry měl být v sedmém ročníku a ona tím pádem už měla mít ukončenou školní docházku. Podobných anomálií a nepřesností bychom našli možná více, já jsem se ale snažil vycházet jen z toho, co je naprosto jisté, má oficiální zdroje a je bráno jako kánon. I tak ale budu rád za další spekulace a informace v komentářích a budu velmi rád, když prodiskutujeme, jestli jsem zkrátka nějakého Harryho spolužáka nevynechal. To už je pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte dát like a odběr tomuto kanálu, pokud chcete vidět další videa ze světa čar a kouzel, u kterých doufám, že se zase společně příště setkáme.